S novým rokem přišly novinky v oblasti osobních dokladů. Jaké to jsou konkrétně? Pojďme je přiblížit našim divákům. Tak od 1.1. nabyla účinnost novela zákona o občanských průkazech a cestovních dokladech, kde došlo k zásadním změnám v některých částech tohoto zákona, čili lidi budou mít některé možnosti trošku větší a trošku bude pro ně i příjemnější vyřizování těchto dokladů. Konkrétně například u občanských průkazů došlo k jakým změnám? U občanských průkazů zásadní změna je vlastně v tom, že naši občané nad 70 let dostanou už občanský průkaz platnosti 35 let, čili nebudou muset tak často chodit na úřad, budou mít vlastně doklad do svých až 105 let. U cestovních dokladů vlastně došlo také k nějakým změnám od nového roku? Chtěla bych tady připomenout anebo upozornit občany, že došlo ke změně a hlavně došlo ke změně u rychlých cestovních dokladů. Teď po novele zákona vyrábíme rychlé cestovní doklady do 6 pracovních dnů. Tyhle ty doklady, což je zásadní změna a myslím si, že pro občany taky dobrá změna, ty doklady jsou na platnost 10 let. Původně to bylo na platnost 6 měsíců. Co se týká dokladů, vlastně, tak naše diváky určitě bude zajímat vlastně cena, jestli zůstala stejná u těch poplatků, nebo jestli se zvýšila. Cena u těchto poplatků se zvýšila, u dětí to bude 2000 korun, u dospělého člověka to bude 4000 korun, ale tady chci upozornit, že sice ten poplatek je vyšší, ale ten pas bude mít platnost 10 let.